Čau lidi, dnes vám řeknu nový šance na nový pety v tomto novým updateu. Než budeme pokračovat, nezapomeňte kliknout na tlačítko lajku a přihlásit se k odběru. Zkusme dosáhnout 20 000 odběratelů. Dobře, začneme šance na normální Pumpkin Spice Cat. Šance na Pumpkin Spice Cat je 1 ku 33 333. Šance na Corn Cat je 1 ku 333 333. Nyní pro nového Huge Scarecrow Dog. Šance na Scarecrow Dog je šance 1 ku 3 333 333. No a toto je konec videa, budu rád za like a odběr a u dalšího videa čau.